Do utkání z Plzní nastoupili liberečtí pozbuzení výhrou z Pardubic a také svědomím, že proti ním se v dresu Škody představí bývalý útočník Bílých tygrů Michal Bulíř, kterého ještě před prvním hazováním přivítal potlesk fanoušků. Úvod zápasu vyšel lépe Západočechům. Ve druhé minutě obkroužil domácí branku Vojtěch Budík a s přispěním brusle bránícího Jana Štybingra otevřel skóre. Liberec se vyrovnání dočkal v 8. minutě. Ke kotouči se před plzeňskou brankou dostal Tomáš Filipy, zvolil backendovou střelu a zamířil přesně pod horní tyč. Po druhé dovedení šli plzeňští ve 36. minutě. Při signalizované výhodě se prosadil Martin Lang. Na konci 39. minuty bylo znovu srovnáno. Pokus Petra Jelínka se odrazil před Jaroslava Vlacha a ten s přispěním brankáře Miroslava Svobody upravil na 2-2. Regulérnost gólu posvětil videorozhodčí. Tak já jsem viděl, že se ten brankář vrací do brány, jsem to snažil o ty záda a se štěstím to vyšlo. No. Když nám to tam trenér golmanu ukazoval na tabletu, tak v době střely ta brána ještě vykoplá nebyla, takže jsem si myslel, že to platit bude. 17 sekund před druhou sirénou navíc Jakub Klepiš vybídl na milimetr přesnou přihrávku Davida Grigera a jeho backendové zakončení skončilo v síti. Tam jsme to nezvládli, když jsme se dostali do vedení, potom jsme dostali rychle na 2-2, na 3-3 a to si musíme z naší strany víc pohlídat, protože by se nemělo stávat a dostali jsme tím soupeře na koně do třetí třetiny. Pojistku přinesla Bílým tygrům 48. minuta. Po střele Petra Kolmana přihrával Jan Ordoš a ležícího golmana propálil Tomáš Filipy. Závěrečná powerplay hostujícího celku už branku nepřinesla. Liberec tak získal důležité a hlavně zasloužené 3 body o výhře nad Plzní 4-2. Vytvárali jsme si tam šance, super, takže dneska dobrý zápas celkovo odbojované týmovo, takže myslím si, že dneska dobrý výkon. Tak Vojto, dneska premiéra pro tebe na domácím ledě, jaký to bylo? Určitě super zážitek a velká zkušenost pro mě. Každý ten zápas, každý to střídání, který dostanu, je vlastně pro mě dobrý a pomůže mi to, doufám, do hokejové kariéry. Tak bylo to hodně emotivní, už jsem to prožíval, zdá se říct, od včerejška a to taky těžký pro mě. No. Na jednu stranu, na druhou stranu jsem to chtěl trošku pustit z hlavy, ale nešlo to. No. Nešlo to, když pak nastoupíte jako host v téhle aréně. Takže složitý zápas, bohužel jsme ho ani nezvládli z naší strany a jedeme s nulou domů. No. Pro nás je teraz důležité, aby jsme ty zápasy vyhrávali a my potřebujeme sbírat ty body, protože ta tabulka je strašně vyrovnaná tam okolo nás, takže pro nás je každý zápas strašně důležitý a my musíme jít do každého zápasu na 100-110%. Ty nastupuješ ve třetí lani teďka vlastně s Petrem Milinkem, s Jardou Vlachem, tak jak se ti s ním hraje? Jo, dobře se mi s ním hraje. Šance máme, ale bohužel nemůžeme dát gola. Ještě se ptám, k tvým číslům nastupuješ teďka s 630, jako měl tvůj otec, tak má to pro tebe speciální místo? No jasně, hraju s ním odmala, takže po tátovi. Jak se tady hraje vůbec jako soupeři? Já říkám, když jsem tady hrál jako liberečák, tak bomba. Všechno super, a teď jsem sem přijel a jsem to říkal i klukům v kabině, že si přijdu, když jsem tady hrál poprvé v kariéře, je to prostě úplně něco jiného. Je to těžší, je to složitější, člověk se cítí fakt úplně jinak. A já bych chtěl poděkovat fanouškům, protože to bylo skvělé, jak nezapomněli a slyšet svoje jméno v téhle hale zase po dlouhé době bylo úžasné, takže klobouk dolů před nima.